Čau lidi, pokiaľ sa chcete zregenerovať, môžete využiť Mráz léčí. My sa nechodíme po zápasoch, je to fajn. Spoločnosť Mráz léčí je partnerem Hetriku Brno a zajišťuje regeneráciu našich florbalistů. Mráz léčí byl založen v roce 2012 a jak už název napovídá, věnuje se léčbě pomocí chladu, především díky kryokomorám anebo lokální kryoterapii. Ve vybavení nechybí ani hyperbarická komora, kde organismus pro změnu regeneruje díky přívodu většího množství kyslíku anebo také cvičebna. Mráz léčí zaručuje nejvyšší kvalitu služeb díky nejmodernějšímu vybavení, které je na trhu k dispozici. Provozovna našeho partnera se nachází na adrese Zoubkova 36 v Brně Novém Lískovci.